Dobré ráno. Tvoj tatko. Dobré ráno. Většinu času fastu teďka, což znamená, že 16 hodin nejím, jdu ten klasický 16-8, 16 hodin nejím a 8 hodin potom. I v praxi to vypadá, že vlastně jím od 14.00 od 2 hodin do 10, kde s ním celý svůj denní příjem. A pak zase nejím. Osvědčilo se mi to jako pro mě jedna z nejlepších metod na to, jak dlouhodobě snižovat procento tuku s tím, že to nemusím tolik hlídat. A za druhý, to pro mě dlouhodobě udržitelný. Ten fast nemusím dodržovat každý den, takže jsem tam se prostě nejím. A dneska, protože za chviličku jdeme na trénink, dáme meloun, což je asi jedno z nejlepších pre-workoutových jídel, protože obsahuje velké množství citrulinu, po ráno tě hydratuje, takže doporučuji. Kámo, já to nemůžu ani nastavit už. Kům, minuta a půl, to jsem mluvil 20 sekund, zbytek jsem nastavoval. Jak se máš, jak se těšíš do fitka, trošku energie do toho dne je potřeba. Ty, musíš se usmát, usměj se. Usměj se. Já už posadnu telo. Ty zasníráš Nutellu? Ty jsi snírala zas Nutellu? Děláš se prdel, nebo fakt? Dneska je středa. Důležitá informace. Jdeme dneska surfovat. V životě jsme nesurfovali. Jdeme vlastně s kamarádem, který už je tady bydlí delší dobu. Ten říkal, že nám sežene někoho, kdo nám to vysvětlí. Čeká nás trénink, dneska push, že jedem push pull legs. Nic, nebudeme to zdržovat a jdeme do fitka. Nemůžeme natáčet, takže je to všechno takový dost sketchy. Ale ukázal jsem vám nějaký trošku pózy, jak to vypadalo lehce napumpovaný, protože toho jídla není moc. Takže věc se má takhle, my jsme přijeli zpátky. Kamarád, co s náma má jet, říkal, že možná bude chcát. Doufejme, že to není pravda, protože to by bylo velmi nepříjemný, protože tady když chtěje, tak či je. Tady máme dneska úklid a mezi tím se tady robí... Kolik jich je, ty vole? 19. Jako fakt? Jak to teďka budeš toho míchat v tomhletom? Přestaň mě stresovat, já to vládám. Podle mě si mě jenom podcenil. Jo, dobrý, to jsem očekal. Jdem si dát vajíčka, protože nevíme, kdy budeme dál jíst. A kde jsi to naučila? Pracovala na rozdíl od tebe. Cože? Já jsem makala. Panas. Panas je, tady uslyšíte možná často. To je jedno ze slovíček asi pěti, který umíme. Panas znamená. Jorko. Jako musím uznat, že tohle jsou fakt asi nejlepší vajíčka, který jsem jet. Jsi šikovná? To je fakt hrozně. Jako já budu šťastný, jestli to jednou sjede. Čust? Něco jsem pro vás ulovil. Z barýské džungle. Pro nás? Jaká mačeta, ne? Já se bojím. Co to je? Schválně, to je pak velký kaštan. Co to je? Kaštan. Delikatesa. To pícha. Oh, to pícha jak svině. Co to je? Durian. Tak smrdí. Nejsmradlavější ovoce. Co to k***a je? Hej, to strašně smrdí, kámo. To je fakt hlavně. A jedz to někdy už? Samozřejmě. Je to podobný jak... Já ti nevěřím, to nemůže vžívat. Olomoucký tvarušky, akorát ovoce. No. Ne. Tohle je tajský, Bangkok. A tohle je Bali, lokál. Jaký je mezi tím rozdíl? Tohle smrdí víc. Spíš mi vysvětli, jak jakoby se přijde na to, že tohle se jí, že někdo prostě šel jednou, tak poprvé se urodil durian a řekl si, wow, to je hnusný, to si dál. To vypadá jak banán v nějakým vanilkovým krémem. Tohle vypadá fakt jak kaštán. Ale teď se... Fuj. Tam to je jak žaludok navretý. Jo, je to od... Jak... Fuj, jak si... To je, není to zkažený? Není, není. Oh! Tak jde, tak pojď. Ty to je jako tři, dva, jedna, neřekni je. To, teď. To je výborný. Ne? To je nejhorší věc, co jsem kdy v životě jedla. Mě úplně smrdí
Tenhle je mnohem horší. Jo, toto smrdí, ne? Toto už smrdí, tohle že fakt. Tohle smrdí. Teďka já bych zkušen tenhle, to nemůže být hrozný. Počkej, to chutná jak karbanátek. Karbanátek s cibulí. OK. No, smrdí to mnohem hůř, než to jako ve skutečnosti chutná. Dej mi jednu pusu. Takže tohle je Pierre. Pierre je náš dnešní průvodce. Jak jsi tady dlouho už? 8 let. A kolikrát jsi surfoval? Jednou. A počkej, surfoval jsi fakt jednou? Jo, jednou. A? Počkej, je reálný, že sjedem nějakou vlnu? Jakože reálně, prostě takhle. Taký to, víš co myslím? Myslím si, že ne. Určitě ne. My jsme dorazili na pláž, nicméně pláž je teda krásná, vám ji ukážu ještě, než to tak jako trochu rozseknu. Zjistili jsme jednu nepříjemnou věc, to je, že nejsou žádný vlny. Pokaždý, když jsme chtěli do moře, tak prostě byly mega a teď nejsou žádný. Nicméně se nezdáváme, my si půjčíme ten surf, protože jsme na tom nikdy nestáli, abychom to tak nějak jako aspoň zkusili dát dokupy. A aby jsme se naučili aspoň nějaký základy. I wake up, I go ball, I go hard with my dogs, bet it all, what's the call? Need a tan, never fall, polo socks, polo drawers, keep it tan, beat the odds, hit my line, what you want, I pick up, yeah. Get it all, love when the celly gon' ring, yes, I'm putting on my team, money come flow, no sink, spring, double cup, cup my drink, love my little baby, no leak, I be counting money, no sheet, I can do it up in my seat. Máme za sebou první, to nazvat, session. Jestli jste nikdy nesurfovali, mám pro vás tip. Vemte si triko, protože mám úplně p***ři, chála. Nechci to je vidět, jak to pálí, jak enormně to pálí. Protože to je, to máme odrbaný o to prkno, plus ta sůl do toho úplně nepomáhá. Podle vlasů můžete vidět, že jsem měl extrémně rychle. Ale sjel jsem si první vlnu, bez nějakých rad, což jsem na sebe pyšnej. V mý hlavě ta vlna, nebo celý to vypadalo dvakrát, když jsem to viděl zpětně, tak jsem vypadal, když jsem byl v 9 na první lekci karate. Pierre už to celkem zmohlo. Bolí tě, pálí tě břicho? Halfo. No, dáme si občerstvení a dáme ještě zkusit. Keep a couple blues in my jeans. Keep a couple cars, no leans. Had to keep the cup, no fee. I could never take a hand out. I could never leave my man down. Yeah, stand out. Plan A, this is planned out. Been smooth like grease. Been smooth, John T. Neighborhood that's. To je všechno k dnešnímu vlogu, měli jsme suprovej den, dvoufázový trénink, myslím, že jsme našli naše nový nejoblíbenější kardio, bylo to super, určitě příští týden to budeme vyzkoušet znova, ale tentokrát s instruktorem, dneska to byl taky jakoby velký freestyle, každopádně myslím, že se nám to docela povedlo, sjeli jsme si každej svoji vlnu, viď? Bavilo ti surfování? Na to, že se bojím vody. Já jsi šikulná dneska. Dobrá práce. Děláš outro? Dělá outro. Nevíš? Ne. Pojď, to dáš. Nezapomeňte rád. Like, odběr a uvidíme se u příštího videa. Ideál. Mějte se. Čus.